Takže nás za opět u dalšího gotiku. Takže, jak můžete vidět, tak jsem říkal u bažinního tábora. Jo. Protože jo. Byl jsem celou dobu, musel jsem jít až celou cestu od toho novýho, tak tam jsem, tak od toho jsem vás ušetřil. Akrát jsem se jim ucestil pár potvora, to je vše. Každopádně, pláma teďka, obsom zákor kalme, oznámím mu ty vedlejšáky a potom se posunou do hlavním příběhu. Tím skočíme za Iberionem. Takže... Skáčem jak kokoti za Korkalomem. Řeknu mu, že... jsme shrábli rudu za tu dovážku drog a že... jsme diplomaticky vyřešili... tu věc s těma celkem, co si dělali vlastní drogu. Samozřejmě, nezajím úplně, to je byl celý lakrom, už se řekl, že to vyřešili určitě, že jo? Awaken! What do you want? Vážně. Regarding the weed production in the new camp? Yes. They are gone. You surprise me. I underestimated your abilities. Maybe you could be useful after all. I've delivered the weed. Good. Get another task somewhere else. To bylo rychlý. I'll be seeing you. May the... Víš, tak víceméně 1200 expů a budu mít zase další level. OK. Teďka za jménem. Slyšíme, jsem vlastně mohl počkat s tím Korkom, jsem mohl rovnou hopsnout semka a on mě tedy stejně pošle za ním. Awaken! I found the focus. Excellent. You have done us a great favor. Now, take the focus back to Kor Kalom. He'll know what needs to be done. The novice Nyrus has gone mad. He said that the sleeper had talked to him and chosen him as his only servant. Then he attacked and tried to kill me. The might of the sleeper is so vast that unprepared souls despair over it. Only we gurus, in our years of meditation, have achieved the spiritual strength to bear the voice of the almighty sleeper. Oh, huh? Okay. Když to říkáš. Takže... Znáte, jak se tady ta druhá kapitála jmenuje Hnízdo dolních červů. Takže... nás s Korkalom, až s tím odejdem, tak nás... pošle přesně na to místo, podle kterého se jmenuje tahle kapitola. Půjdeme do hnízda dolních červů. Budeme totiž potřebovat výměšek z vajec královny. A potom nás ještě pošle pro jednu knihu. A to už pokud... to si nejsem jistý, ale to už by možná mělo být všechno pro to vyzývání spáče, které tady připravuju. Awaken! Jo, jasně. Iberian sent me. I have the focus. Ah, the focus, at last. Now I can study the magic of these artifacts. If I only had enough secretion. Damn! Secretion? Yes,
As you must know, I produce the magic potions for the invocation of the sleeper. For this purpose, I need the secretion from the Mindcrawler's mandibles. You know what Mindcrawlers are, don't you? No, já sám to vím, ale... Já řeknu ne, ať nám trošku vysvětlí. No. They are dangerous beasts that creep through dark minds and devour any human flesh they can get. Their mandibles contain a special secretion. I use it to produce a potion which guides the spiritual path to the sleeper. No, tak on toho zase tolik neřekl. No, Mindcrawleri, jo, jich důlní červy, jak jsou přeložení. Když Arkánie překládá líp do lolesci, což už je lepší, no. No, oni jsou takový mravenci prostě, no, přerostlí. Iberian said you'd pay me if I brought you the focus. Really? He said that? Well then, I suppose 50 ore should be enough. Speak on. Well, just a short time ago, I had a vision of the sleeper himself. He gave me a sign. He made me understand that there is a means other than the secretion from the mandibles. And he chose me to pass on this mission. You're not getting this mission from me. You're getting it from the sleeper. Impossible. Be silent, fool. He made me understand that the path I have embarked upon is right, but the means aren't strong enough. The right means can be found with the Mindcrawlers, but the mandibles are not sufficient. There must be something else. Have you never examined the Mindcrawlers? I mean, maybe there's another body part which contains more of the secretion. Of course, we have taken some Mindcrawlers apart, but only their mandibles seem to contain the secretion. There must be something else. Find their nest, and you'll find the answer. Where will I find the Mindcrawlers? In the old mine. To bylo hodně přímošarý. What's the best way to fight the Mindcrawlers? There are Templars in the mine. They hunt the crawlers for their mandibles. Speak to Gornaved. He will help you. How can I find the nest in the mine? That's the hardest part of the mission. I can't tell you where to search, nor what to search for. But the sleeper will be with you. Well, that's a comfort. Jo, to je hrozně velká útěcha, že s námi bude spáč. Jo, hrozně velká útěcha. Nejmenší velektovary. Looks like this might become quite a bloody adventure. Take these potions with you. I am not giving them to you because I want you to stay alive, but because this task needs to be done. Jo, jasně. Když jsem dal to druhý, jo, že to bude temný, dobrodružství, prostě jsem to a všechno. Tak on mě dá buď pochodeň nebo světlo, no já přesně nepamatuju, co přesně mě dá. Prostě, abych si mohl svítit. Tak samozřejmě lepší lektory se mě budou hodit líp. No, pochodí mám dost a mám jeden svítek světla, takže... Dobrý. Takže... Teďka, obsahám zpátky do starého táboru, no nepřímo do starého táboru, do starého dolu, a jenže to se nepůjdeme přes starý tábor. Nebo okolo minimálně. Ty oni žerují něko? A když se mě podíváte, tak prostě uvidíte, že jsou hmyzáci, jo, že vypadají dost jako mravenci a taky jako fungují jako mravenci. Říkám, ten překlad je spíš slovnic dololezec, což jak jsem i říkal, tak takovýhle překlad používá čtverka gotiku. Thank you.
No, no samozřejmě jako, jste jako mravenci. Tak zde jsem mravenci, nevím, mraveniště, tak... Oni mají tak něco podobného, že jo, nějaký to hnízdo, jo. Akorát, že to není žádnej... No. Prostě jsou to tunely podzemní, takže pokud se tak takhle vlastně fungují i mravenci. Nejsem žádný biolog, takže sorry, jo. To o tom, jak funguje mravenčí komunita, vám neřeknu. Ani vám neřeknu, prostě to... Ani vám neřeknu, že se ještě hrší kokotočí jak čamrda. No, vlastně nějaká mravenci mají královnu. Jeden hit jsem dostal. That's nice. No, máme i level up, takže máme 30 těch zkušenostních bodů. A bych se mohl použít na... Asi použiju asi na zlepšení s těma jednoduššíma zbraněma. Jo, já jsem se chtěl vlastně mrknout to, že jo, na ty capky, co mě můžu naučit s těma oboručníma. To bych se měl mrknout asi, co? Já vím, že když se přidáte ke starému táboru, ale tak jak mě dostanete povýšení, jo, tak si myslím, že vyrasujete strážci, jo, tady tíhle cápci, anebo jestli budete mágo, nebo jestli budete mágem. No a jak se vyberete? Já si nejsem teďka úplně jistý, jestli jenom když si vyberete strážního, nebo jo, jestli aj když si vyberete mága, ale Thorus vás naučí to s oboručkama. Ale říkám, nevím. Zase mrknu. Takže... Dobrý, že se ta hra dá hrát jednou rukou, takže v druhý můžu mít klidně mobil a dívat se na informace. No akorát kameru nahoru a dolů, bude trošku problém. Ale... Ne zas takovej. Vlastně... Moment. Hang on! No. Já se mrknu teda a zakluju zpátky, když pro vás se bude vteřina. Ok, jsem zpátky. Mrkl jsem se teda na ty učitele oboručních zbraní a... No v každém táboře je jeden cápek, jo, který vás naučí s nima. Problém je, že musíte být vždycky, musíte se dostat k povýšení. Což prostě stí. Není už tak daleko. Ale furt to nějakou dobu bude trvat, tak. A asi půjdu ještě zvýšit o něco. A na povýšení stejně musíte mít 10. level. A nevím přesně, kolik se potřebuje ty zkušenostních bodů na ty oboruční zbraně, ale myslím, že 20. I když jsem to... Na noťastu to hraju... No, na noťastu si taky to hraju Gothic jedničku, když se mi to chce a... Celkově prostě ta. A tam hraju za starý tábor za strážnýho a... Ten Thorus za to chce 30 těch zkušenostních bodů.
A když tak prostě budu nějakou dobu ještě. A znamená tak kde se ještě. Stejně dostanu ještě dost expu z toho... Z toho starého dolu. Zabití královny je, pokud se nebudu nějak tak 2000 expu, a jakmile doručíte ty výměček, tak taky dostanete ještě nějakou tu... Část, tohle... No tak až zatím takhle, já... Ale možná tak dva levely bychom ještě mohli získat před povýšením. Pak jsem proto tak právě, že potom zabití ty králem těch důlních červů dostanete povýšení, jestli v jakýmkoliv táboře. Dobrý. Co tam, jestli má tady ten kokor nějaký nový věci? A celkově něco se... Ale do píče. Ty zbraně nepoužívám. A kolik mám lektvarů? Těch slabých mám 14. A klíčů mám 15, takže to není tak třeba. Já se nezapapím. Ují, kurva. Já si prostě budu žrat maso, dokud se mě to nevyhýluje. Ještě jedno. Dobrý. Do píče! Já se vyhýluju. A hned potom chcípnu. To je za to, že jen kokot udělal normální skok, a ne... ten skok do dálky. Jinak bych to přeskočil na druhou stranu. Co to... Ok, co se právě stalo? Co mám u sebe, když si mohl opít, co? A než hrát ho syrový. Ale kurva!
akrobatik, hovnu. Dobrý. Tady máme kvestík. What's in the storeroom? That's none of your business. Standing around for so long must make you thirsty. You bet, man. I could use a good swig now. Got anything on you? No, nevím, tady jsem kdo chce pivko nebo vodu, ale zatím na něho mrdám. Když si vzpomenu, tak se k němu ještě vrátím. Ale zatím... ani hovno. To bych musel zpátky nahoru. I když já to vlastně nemá se jim tady dole. Takže abych se nemusel jít zpátky nahoru, tak to prostě čapnu tady. A zase hopsnu dolů. To nebude trvat tak dlouho. Furt kratší dobu, než bych to zase lezl pomaloučku po žebřících nahoru. Tak já si vezmu aj pivko, aj vodu. A... to ne, hele. Kamaráde. To ne. To ne. To je ne. A tady máš tohle píčovinu. A... tady máš pochodeň. Dobrý. Tak save, ať se nemusím kupovat znova a jdeme ho psat dolů. Tak teď normálně se běhnu. Kriste, kurva. Já to zjebnu akrobaci, ale moc se stejně. Moc se stejně ve vzduchu otočí a narazí si páteř. A potom má tu páteř v hajzlu. A stěžuje si, že je mrtvej. Ne, ty jsi kokot. A jim ho použil aktovár, ale mrdat. Bylo to rychlejší, ale... Here you go. Have one on me as well. Thanks. Samozřejmě, že si vezme kurva pivo. Cože? Výživná voda? Mrdat. Rozmrdám se pivem. Is there anything special in the storeroom now? Some chest that we store supplies in. The keys disappeared, though. Disappeared? I bet Aleph was involved. That guy can't be trusted. Moment, Savy. Do piče. Jsou si kana kopa. Listen, Ian and the others are sitting at the bottom having grilled meat. What? Without me? Well, I'll collect my share. Nope. Na piče. Tak možná tady. Korva. Ach to lol, toho se k ničemu nehodilo. Nemá ten klíč, tak mohu koukat, že to potřebuje klíč, takže... a to mrdám. Alberto! Alberto, co mi můžeš nabídnout? Alberto! Can I try? Yep. Can I try to view? OK. Can I try to view? Yep. Takže... nemáš vodu. A dej mě. No, jabka bych mohl čapnout. Já nevím, kolik těch jablek potřebuju. Musím dvě. Uh,
5 jablet dokonce. Kamo, kde mi vaše tě? Yep. Ten zbytek těch jablek, co jsem si o tebe nekoupil. A... jak se to pro nebudu, ale... Už Marat je moc. Marat, my si beru zpátky a... tady máš 12 rudy. Hej, Jene. Stopu jsem kurva nechtěl mluvit Alberto. Are you Ian, the boss of the mine? Yeah, I'm Ian, and this is my mine, so don't touch or break anything. Isn't that Gomez's mine? Yeah, of course, this is the mine of the old camp. But in here, there's only one boss, and that's me. Can you tell me something about the ore production here? We dig for ore day and night. This means a storage of 200 sacks per month. And another 20 sacks which will be melted down. Hundreds of blades can be forged with the ore we supply to the gang. I've heard that the ore has magical qualities. Tell me about it. The magic ore does have special qualities. Weapons forged from it don't break. Their blades are sharper than usual ones. An army equipped with these weapons has a decisive advantage in battle. Tell me more about the ore. Unfortunately, the magic powers of the ore vanish during the smelting process. They know the right smelting technique in the blast furnaces of Nordmar. But even without the magic powers, weapons made from this ore are extremely resistant and do more damage than normal weapons. Tell me about the mine. If you want to look around here, you need to be careful. There are mine crawlers in the caves. You better stay in the main shaft. And leave the Templars alone. Even if they only hang around most of the time, they're the best fighters you can ever have at your side when it comes down to the crawlers. I'll keep that in mind. I have some work to do, and don't keep my boys from doing their work. I'll just have a look around here. There must be a nest of mine crawlers somewhere here. There are probably dozens of nests here. Listen, I need to get to this nest now. I don't have time to see to it now. Our masher doesn't work anymore. The gear wheel broke a few hours ago. I've no idea where to get a new one. Just get me a gear wheel, then I'll see to your problem. A to se nemusím tady, já vím, kde je. I'll just have a look around. Don't... tak... a když se skočíme dolů... kurva už! Ta akrobaci je... je spíš prokletí, než... some people. Awaken! What do you know about the mine crawlers? The crawlers must have a nest somewhere. If we only knew where, we could destroy the whole brood. Okay. May the sleep... oh, yes, much pickney. Tak, dobrý hápka, že jo? Vlastně. Sejvík. Jdem zkusit... jak si poradím proti důlním červu. Měl být v pohodě. No, dobrý dvě rány. Oni mě asi tak na 5 bych typl. Ne, nejdete mi vybírat XP. To jsou moje XP. Tedy nebo na 5 na mě daj prostě. Já je na 2, takže... já. Asi je jasný, kdo tady má výhodu. Bylinky.
Já věřím, že ještě si není potřeba tady říct, že ještě jeden kokůtek. Čau, Ferdo. Dej prsten. A to ten dává... Ochrana proti ohni. Tady máme bonus síly. To je rozhodně. A bonus zdraví, takže na ten... Po to ochranu proti ohni ti mrdám. Ferdo, máš tady pořádnou píčovinu. Jo, vyhýlovat jsem se chtěl. Asi vím. Hej, tenhle tvár a... Hamiky papíky. Dobrý. Sejvík. Tak, teď to tady sopsneme dolů. Tady se budeme bylinky. Tak, tady to zobsnem. Zobrem si další opičky. Tady by to bylo dost dobrý, opatrný. Dobrý. Aj, dobrý, bez damage. Tak, save. Jdem ty zmrdy rozmrdat. Bylinky. A koleso. Rudný ložisko je na píču, protože ať do něho budu kopat, jak dlouho se mi zachce, tak... Takhle, za prvý nemám krumpáč a za druhý... Ať do něho budu kopat, jak dlouho se mi zachce, tak by to bylo kompletně k hovnu. Ty vole, tady tahle část. Dostal se dolů. To je v klidu, jo? Buď se to prostě po žebřících, i když budete, když se vás hodí doprostřed těch důlních kokotů. A... Nebo... To můžete skočit třeba tak, jak jsem se skočil já, což by mě... Což pokud máte akrovaci, možná i bez ní byste to měli dát v pohodě bez damage. OK. To potom rukou mi to seženu, to žralo. Ale dostat se nahoru. To je trochu pravda. Protože ty žebříky končí tak na píču. Tadyhle ještě dostává v pohodě, jo. Ale tady tyhle, no já to prostě ukážu. Chcete vyjít po tomhle? Zastavíte se na zdi, takže letíte zpátky dolů. Tady tenhle, to stejný. Zastavíte se na zdi a letíte dolů. A vyskočí to takhle, jo, že my jsme to prostě vyskočili. Tak to taky nejde. Takže... Naštěstí, tady jsou tady tyhle plošiny. Ale jsou hobičky, protože jsem si nevšiml. Jsou tady tyhle plošiny, jo. Úplně nahoře je píč, a tam je akorát rudný ložisko.
Takže, tady si čapnu lektvar. Ace. Krumpáč, nugget, tak. Pozdravíme našeho trochu mrtvýho kamaráda a dej to akorát přeskočit. Tak dobrý. A i bez akrobacie je to, se to dá přeskočit v pohodě, akorát, že je trochu těžší, no ale... Nějak je to pohoda. Ta akrobacie se to akorát teda trochu ulehčila, no. A jinak je tady v tom dole, ta akrobacie je kurva... Ta vás spíš zabije, než aby vám helfla. Je, nemám koleso, jsi z toho udělaný. Přesně dělat ten sír, kurva. I have the gear wheel. Hey, well done. I think that'll work. Now, what about you? You're looking for the nest of the mine crawlers. Just go to Askan and tell him to open the gate, so you can search the dark shafts. Just tell him, everything's gonna be fine. Then he'll know that I've given you permission. Okay. Konec. I'll just have a domain. Aslan. Chtěl jsem něco udělat. Než půjdu dolů. Asi jo, tak půjdiš. Posadám se to se s tou nahoru. Must be something about the story after all. Protože dvakrát po sobě řeknu úplně tu stejnou hlášku. Dobrý den, pane. Já bych si... Vlastně já neumím ještě vybírat kapsy, takže nic. No, umím asi vybírat kapsy, ale... Mám kapsy, že mi to přistihnou, takže na to mrdá. I hear you're the smelter. You're a smart boy indeed. Can you give me ore? If you can give me any goods. Jako kutek má 750 rudy, takže... To je dobrý na prodej, no. Takže si jdete prodat nějaký sračičky. Místo bych mu prodal, takže zatím nic. Ha! On je Hitler, jestli tady byli Ferdové. Tak. To hnízdo je tam. Takže prvně půjdu tady do těchto dvou chodeb. Tam určitě bude hromada Ferdů. Já koukám nějaký dymý zloj. Tak, už tam je Ferda Mravenec. Nevím, proč budu říkat Ferdové, přesně je to... ...rychlejší než... ...poput. OK. Je to rychlejší než říkat třeba... ...důlní čer nebo dolozec, že jo? Takže, Civík. Já už vím, jak tuhle epizodu nazvu. No, to je pro nějaké věci, pokud se jakým... Ne, sorry kámo, do píče nejde. Hello? No, budeš? Pojď sem. Dobrý. Počká,
rád, slyšel jsem ještě nějakýho. No, moment. Co? Ok, proč můžu kurva zalíst do zajebaného sudu? Na to jsem nikdy nepřišel. Co to do piče? Já se bojím. Co? Počkej, je tam přesně. Takové na schování to rozhodně nebude, ne. To bude jenom prostě píčovna, která nemá žádný vliv na hru. Počkej, já si samonu světýlko. Proč se můžu schovat do zajímavého sudu? Jak to nemá ani žádný důvod, ne? Super věci, který... Ne. No, dobrý. Takže je to lepší? No, já si ho vezmu, proč ne? Tam nahoru se nedostanem. Já už se trošku pozměnil můj nápad, tak tohle epizodu nazvu. Už mám skoro 3/4 hodiny, koukám. Takže já si celkově dokončím tady tu... To hnízdo těch jelikopůčků. A ukončím tuhle epizodu. Přičem to ještě odnesu, cože, kostěnej luk. Super, takže to znamená něco, co můžu prodat za rudu, protože střelný zbraně pořád nebudu. Takže já se postarám o to hnízdo důlních čarů. Odnesu vejce jejich královny Korgalomovi a ukončím tu epizodu. Další prstýnek. Tenhle dělá obratnost, super. Takže zase něco se nebudu používat. Takže, to znamená další ruda. No jo, naštěstí nejsou nějak extra dlouhý ty žebříky. Ale i tak byste si klidně mohli pustit Snakey teda do pozadí. Protože občas to nějakou by trvá, než ji vylezete. Takže... Co prodám? Co u sebe mám? Takže lektvar na manu... Havraní bílinky... Houbičky... A jedna prstýnek... A tyhle sračičky. A to je. Ale nemohl bych ho nějak vyfasovat, řekněme, hromadu toho masa. Ty bych mu ho, kdybych mu třeba prodal všechno syrový. No jo, a teďka si akorát vezmu zpátky. Tak, teďka mu dám akorát
Okay, dobrý. Hej, jenom 402 jsem udělal. Tak, koko jde bez rudy. Minule je, co se tý, kterou má u sebe týče. Tak. Já jim brzaně ten kokotí čumí. Stejně sbírám bylinky, nevidíte? A bylinky a houbičky. A můžete vidět, jak ty prdičky fungují. Dělej přesně to. Dělej přesně to, jak se jmenuje. Drtí. Rudu. Ale kurva. Čekám, jestli je něco tady nahoře. Ne, akorát dva kokotí, co kopou. There must be a nest of mine crawlers here somewhere. The whole bloody mountain is just one big crawler nest. Why have you closed the shaft? It didn't matter how many crawlers were killed. More and more just kept coming out. Sounds like there must be a nest somewhere near. Let me open the gate. No, this gate can only be opened with Ian's permission. Nothing will be done before. Hey, Ashkan, you may open the gate now. I've already told you, only if Ian... Ashkan, everything's going to be fine. And best regards from Ian. Well then, if Ian is responsible for this, but only under one condition. What condition is that? Just get me two or three Templars for support. I don't want to be here on my own when the crawlers come out of the shaft. Oh, vlastně, určitě se hnout. Oni jsou navíc toho, že dva dne tady dole a on chce minimálně dva. Po případě všechny takový, všechny ty důležitější templáře. Nemůžu prostě vzít někoho, nemůžu prostě vzít tady nějakého náhodného krtena, kterého prostě například není templář. Musím vzít vyloženě sávka s jménem. No, mě tady jsou právě že tři, přičem jeden je až úplně nahoře. A to ne ani vždycky. Takže... I know where the crawler's nest is. I'm going there to get something for Kalam, so he can brew a stronger potion. Then you'll need my blade. I'll join you. Good. We'll meet at the big passage. Tak. Ti templáři byli trochu výš. Awaken! I need your help. I'm looking for secretion for Kalam, and I think I know where the crawler's nest is. If we open the passage, will you be there as well? The crawler's nest. Finally, my sword is at your service. Dobrý. Takže, teďka to ještě dokážem zpátky dolů. Za předpokladu, že se nerozmrdám.
Tak, já se výluju. Tak. Máme běžet na toho druhého krčáčeka nebudem. Takže safe. All preparations have been made. The gate can now be opened. Okay then. Open the shaft now. We'll let the show begin. Ještě asi tak dva crawleri a... Ne, tři crawleri a budu mít další level. Oni se prostě naspawnujou. Ne, že by vylezli nějak z tý... Já nevidím ani píšu, ale... Já prostě... Mlátím a doufám, že někoho... No, vím, že někoho hituju. Krát mlátím a doufám, že nedostanu přes hrypák. Já slyším. To je ještě jeden, minimálně, poblíž. Samozřejmě, jako tohle nic taky ještě bude trochu víc než jeden, ale... OK. Takže já se osvím, no. Moment, co to, o kurva! Mám vytáhlý meč? Já nevím, jestli mám vytáhlý meč, já chci... Kurva! Já nic neviděl. OK. Takže... Jasně... Takže... Save. No ty... Ne, ještě... No. On se to zavíral zase. A jedno. No, oni se tady prostě naspawnil. Prostě. Služe, přijíči třeba, nebo aspoň, aby se naspawnovali hlouběž v tý... Hlouběž v tom hnízdě, aby to vyšli. No, ne, prostě se tady naspawnil odmluv. Na toho krtána útočit nechci. Ljuboje, všechny jsem zabil já. OK. Azar. Pojďte. Menší spoiler, ta královna je úplně mega těžký boss. Já tam už je budu milionkrát chcípat, než ho konečně porazím. No já vůbec nevím, jestli to dá v dnešní epizodě. Já nemám ani ponětí a rozhodně, říkám, já milionkrát chcípnu, ani oni už si sejme, že já prostě z toho budu kompletně dosraný, jo. A budu to milionkrát loadovat. Ne, samozřejmě. Jsem chtěl ten sarkazmus v mým hlase slyšet. Protože tak no, je mega easy. A pokud máte luk. No tak jako o tom se bavit ani nebudem, protože uvidíte sami. Už je tak, už tam vzadu je krasavice. A je královna důlných červů. No vlastně potřebuji jenom ty vejce, já bych se na ně mohl vymrdat asi. Ale... No já se i tak si pro případ, že bych to dostral. A... Jak vidíte, tak mám tady prostě jinak stojí. Jo. Ona je prostě na místě. A pak se jen po vás máchne s těmi pařátama. A nějak se nehybe. Takže pokud máte luk, tak je tenhle boss prostě vyřešený.
2000 XP zdarma. No ale vím, že je dobrý zabít dřív, než se brzy ty vejce. Navíc nejstanuju tím, že ju mlátím, takže vám mě ani nehytne. No dobře, mě hytla. Takže jsem s ním aj pohnul. Ale pokud ho prostě budete furt hitovat na blízko, tak vás ani nehytne. A pokud máte luk, tak už vás vůbec nehytne. Takže... Říkám, mega těžký boss. Já jsem vůbec prostě neměl pojetí, jestli ho dám na první pokus, ne vůbec. Prostě... Dajte si expu zadarmo. Pokud máte v prandálku, tak kompletně zadarmo. Jo, prostě... Pokud máte správně na blízko, tak skoro zadarmo, jo, furt vás může zabít, ale pokud nejdete z dálky, tak kompletně zadarmo prostě. Já tam akorát na chvíli přestal mlátit, takové tomu jsem dostal hit. Takže se vrátím, takže saveík, ať už nemusím zabít znova. Tak, on si vezme 3 ty vejce, takže 4 budu moci prodat. Témačka, komu prodat, protože nikdo nemá rudu. Hello. Tak nic. No pozem krávnu, jo. Jenom, abyste věděli, že už nebudou vytváření žádní další ferdové. Jako, já bych čekal nějakou... Jakože bych to řekl, všichni by se radovali, ale... Okej, okay, no, žádná sláva. Prej, no. Takže... Vyskáčem to nahoru... Zkusím promluvit, jestli já nevím, jestli toho to bude zajímat. Jestli nějak... Přijde nahoru... Doběhnu do bahňáku... Oznámíme náš úspěch Korkalomovi. A ukončím tuhle epizodu. Jestli dostanu povýšení aj, tak si ještě... Jestli na to budu mít ty zkušenostní body. I found the nest. Then we'll finally have peace and quiet here again. No offense. Good work, boy. Here, take this crate of beer for your efforts. Okay. I'll just have a look around. A pokud mám dost diskusních bodů, což bych měl mít, protože bych... Navíc bych měl dostat ještě další to. Až to oznámí, tak bych měl dostat další level. Protože zase nějaké 2000, možná 2500 expů dokonce bych měl získat. Takže bych na to měl zkušenostní XP, abych mohl mít zkušenostní XP? Co? Zkušenostní body, kurva. LPčka, Learning Points. Takže naučím se líp zacházet s obrušenými zbraněma, snad tady nějakou dostanu, protože jako naučit se požádat nějaký typ zbraně, když tu zbraně nedostanete. Moment. Je něco tady? Kromě dolarů. Protože tady jsou ferdové, tak bych rád ještě víc zabíjel. Hej, ten tam jednak sedí. To je trošku důležitější, ne? Tak jsem upřímně nikdy nebyl. Jsem tu oblast vždycky vymrdal.
přesně sunka, protože ani nemuseli jít. Dobrý. Já mám rychleček, konec si. The guards will never get me. Do you know anything about the key for the chest in the storage shed? Well, that depends. On how much ore I'll give you? You learn fast. 50 ore should be more than enough for you. Very generous. Here's the key. And take this ring as well. It's always brought good luck to me. What do you mean? I only work when the guards are nearby, or they can see me. Otherwise, I just hang around here. Don't they get suspicious? Yeah, well, of course I dig less ore than all the others do. It's not always enough, so I have to do a bit of trading. I keep my ears open, so I get to know many useful things. You don't happen to have some ore on you? Let's say about 10 ore. All right, here's 10 ore for you. Thanks. If you go to the main shaft and follow the catwalks further down, you'll soon get to two side caves. There's a guard in the second one, and there's also an old masher. There's a healing potion lying about somewhere. But be careful, and beware of the crawlers. And if you need or hear something, come back to me. I'm sure I'll be able to help. Have you got any other useful information? Sure. Have you got 10 ore? I expect good information for my ore. There's loads of locked chests here. Glenn, the digger at the top, can get you a couple of lockpicks. Okay. Good luck. Well, you know where to find me. I wish ho zmátil a vzal si tu rudu zpátky, ale co tady strážní, ale kde? Tě by se to sami moc nelíbilo. Takže... Tahle epizoda se trošku protáhne, nebude to jen hodinovka, ale tak 2 hodiny to snad trvat nebude. Takže já vylezu nahoru, zase se, no, ne, vylezu nahoru jako, já se skáču dolů. Promluvím s tím kreténem u toho skladiště. Odlákám ho. Co pič? Ale kurva. Ale jdu. A je po mně. Ne, já žiju. OK. Dobrý. Takže... Save week. Listen, Ian and the others are sitting at the... What? Jo, jasně. Pokud se nám dojde, asi se mezi přímo za dvěma zádama vyberu ten... Tyhle věcičky. Aha. Kdybych měl v plánu vůbec používat kouzla, tak... Co? Aspoň něco, co můžu vyměnit za rudu. Hey you, there was no grilled meat at all. Oh, I guess I must have been mistaken. Have a good day. Ještě ten voice acting prostě. Já jsem se asi spletl. Pěkný den. Vůbec jsem ho nevykradl ten sklad. Ještě jsem mají dostal XP, sice jenom 75, což není moc, ale... Že... Vůbec jsem ti nevykradl sklad. Jenom jsem se spadl, co si říš, myslel, že oni se tady opíkají, no. Oni ho možná i sežrali, než to našel. Jo, to je vše. Moment. Mrdat. Nevím, co je v té truhle, Nevím, co je v té truhle. Tam ty. Se říkal nad mou hlavou. Ale... Mrdat.
Hledám mi aj něco dobrýho, ale... Ne, určitě tam není nic. Bez čeho bych tu hru nedohrál, takže... Jo, to ještě, bych se ještě mohl mrknout, co mi dal ten kokos za prsten. A ten prsten je bonus síly. Víš si... Dal mi hápek, ale... No, proč ne? Sice jasná, je dobrý. Těc hápek by mohl být rozdíl mezi životem a smrtí. Ale to stejný platí i o síle. Si se nejší budu, tím si nejší budu dávat rány, takže já si nechám tu sílu. A ten prsten na zdraví prodám. Tak, bohužel není lepší způsob, jak... Awaken! What kind of secretion is it? We obtain it from the mandibles of the mine crawlers. If you know how to do it, you can take them out without losing the secretion. Tohle jsme jak si vyzjistil od Karkoloma. Korkaloma, ne Karkoloma, nebo co jsem to řekl za píčovinu. Napadá, já bych vlastně tuhle epizodu tady mohl ukončit a další epizodu bych stejně jako tady tuhle začal u bažinýho tábora. Takže jo, já takhle udělám. To je takový, prostě tuhle epizodu začnu stejně jako předchozí. Další epizodu začnu stejně jako tady tuhle, teda není to, no prostě. Takže, to bude pro dnešek vše. Ten plán se ruší. Potom se povstaráme v další epizodě. Takže se sám loučím a v jiné epizody, která vyjde Bůh vidí. Možná zítra, možná pozítří, prostě když budu mít čas. Tak se zatím loučím. Až jindy. Čau.